Ahoj, jmenuji se Michal a vítejte u mého dalšího videa, kde si představíme Yamahu XJ900. 900 byla přirozený nástupce 650. Měla to být cestovnější a výkonnější varianta, která si získala velikou oblibu pro svoji spolehlivost, pro svůj dostatečný výkon a tak dále. 900 byla ve skutečnosti nejprve 850, respektive 853 kubických centimetrů. Na trh přišla v roce 1983 jako model s označením 31A, kde měl teda snížený objem motoru, měl jiný typ vidlic s takzvaným anti-dive nějakou charakteristikou a hlavně měl polokapotu ve tvaru, nebo říkalo se jí bikini, byla přidělaná přímo na řídítka, to znamená, když jste otočili řídítky, otočilo se s vámi i světlo, i ta polokapotáž, ale potom kvůli problémům s vibracemi při vyšších rychlostech a kvůli tomu, že Yamaha potřebovala inovovat, tak vyšel model 58L, který tu dneska máme pro to představení, kde je ten objem zvýšen už takřka na 900 a motor se vyznačuje výkonem 97 koní. Pokud se řekne XJ900, tak já si myslím, že tohle je právě tenhle ten model, který si většina z těch lidí vybaví. Hodně lidí to mělo dřív, když po revoluci se sem motorky začaly dovážet. Je to velice spolehlivý stroj se svým výkonem 100 koní. Si myslím, že slouží i jako daily bike. Nemáte problém s tím předjíždět, jezdit, jak ve městě, tak mimo. Myslím si, že je taky vhodné k cestování. To si potom povíme víc. Potom vyšel ještě jeden model, který se označuje 4BB. Tam ten motor měl stejný objem, ale byl tam snížen výkon a ten motor měl takový míň agresivní projev, jestli se to tak dá říct. Pak tam byly ještě nějaké odlišnosti, co se týká barevných variací a například toho přístroju budíku byly tam jiné plasty na blinkerech a podobně. Tady vidíte motorku, která je v originálním stavu, takřka. Je tady oproti originálu zvýšené cestovní plexy. Je tady zase třeba nějaký úchyt na navigaci. Je tady krásný chromovaný nosič kufrů, kde se dají umístit jak dva boční kufry, tak i centrální kufr. Ty kufry pojmou 120 litrů, takže není problém se zbalit i na delší dovolenou. Ten výkon, jak jsme si řekli, 100 koní, tak dosahuje, nebo ta motorka s ním dosahuje i nejvyšší maximální rychlosti samozřejmě v České republice, ale v Německu na dálnici, pokud na to máte odvahu, tak se dá jet i 200. Co je takovou podstatou tady tohoto motoru, taková charakteristika, tak za mě je co nejdřív tam dát 5 a potom už dál se nemusíte o nic starat. Ten motor má takový krouťák, že na 5 můžete jet i 50 a můžete jít v Německu i teda nad těch 200. Ten motocykl na to má. Potom si ukážeme, jak jízdní projev, jízdu a uděláme si zase takové technické okénko, kde si projdeme ty jednotlivé parametry toho stroje, na co si dát pozor, jaká byla inovace oproti 650C, co má třeba společného se 750 a to si řekneme za chviličku. V roce 1983 byla Yamaha XJ900 poprvé představena v Evropě jako sportovně cestovní motocykl, který měl konkurovat Hondě CB900. Motor měl nejprve objem 853 kubických centimetrů, později se zvýšil na 891 kubických centimetrů. Okamžitě se setkala s úspěchem. Jako luxusní sportovně cestovní motorka byla raná XJ900 například také vybavena různými hliníkovými díly pro snížení hmotnosti. Na trhu se nejprve prodávala jako model 31A právě s nižším objemem. Motorka měla charakteristickou polokapotu, která se natáčela společně s řídítky, ta byla hliníková a byla nastavitelná. Uvnitř polokapoty se ukrývalo obdélníkové světlo,
které bylo typické pro celou pozdější řadu XJ nebo RD a další modely. Objevily se však problémy s vibracemi při vyšších rychlostech a kapota byla přepracována. Model byl tedy později vybaven lešením, kde byla připevněna přepracovaná polokapota již pevně k rámu motorky. Obdélníkové světlo zůstalo zachováno. Model 31A měl také jiné přední vidlice, které byly vybaveny systémem proti potápění, ale pro nízkou účinnost a složitější provedení byl u modelu 58L již nahrazen klasickým teleskopem. Motorka měla pohodlné jednodílné sedadlo společně jak pro řidiče, tak i spolujezdce. Ten se mohl při jízdě držet madla, které pokrývá svou délkou téměř celý zadní prostor za sedačkou. Modely se vyznačovaly výkonem přibližujícím se 100 koní, který byl na zadní kolo přenášen pomocí kardanu. Převodovka měla 5 rychlostních stupňů a dosahovala rychlosti přes 200 km v hodině. K motorce se dal dokoupit nosič bočních kufrů v krásném chromovém provedení, který elegantně podtrhoval design. O zastavení se starala na předním kole dvojice kotoučů a na zadním kole nahradil buben také kotouč. V roce 1987 byly brzdové kotouče s vnitřním chlazením na předním kole nahrazeny kompletním brzdovým systémem modelu XJ600. To bylo z důvodu nákladů, ale také proto, že se ventilované kotouče často deformovaly. Navzdory jednoduché technologii to zvýšilo brzdní výkon a ovladatelnost. Vzadu zůstalo vše stejné. Motorka byla tedy určená jak k denní rutině, tak zejména na cestování. Na svou dobu solidní výkon, přístrojové vybavení a solidní aerodynamická ochrana ji k tomu předurčovala. Jedná se také o technicky velmi podařený a na údržbu jednoduchý stroj, se kterým není, při správné údržbě, problém dostat se přes 100 000 kilometrů. V roce 1985 byla na evropský trh uvedena nahá verze XJ900EN. Tento model se vyznačoval pevným světlometem a klasickými kulatými ukazateli. Palivoměr a digitální hodiny chyběly. Od té doby byl kapotovaný XJ900 známý jako XJ900EF. Na konci roku 1986 byl nepopulární XJ900EN vyřazen z výroby. Modely se vyráběly od roku 1983 až do roku 1994 jako modely 31A, 58L a 4BB, kdy pak byly nahrazeny řadou Diversion. Tak vítejte na projížďce na 900. Právě vyjíždíme do Opavy. Ve stínu je asi 35 stupňů. Na slunku, nevím, 50. Tady toto video už točím asi po 6. Protože vždycky jsem měl nějaký problém buď s mikrofonem nebo s videem. Takže už to mám natrénováno. Bohužel teda se mi udělalo taková velká rýha na tachometru a musel jsem to přelepit páskou, ať se mi to plexi nerozjede, teda bohužel zrovna nad 90 km za hodinu. Tak, jak už jsem zmiňoval na začátku nebo v úvodu toho videa, podstatou tady téhle motorky je zařadit pětku a pak už se dál většinou nemusíte o nic starat, pokud třeba zrovna nepopojíždíte v nějaké koloně, což je i tento případ. Ta motorka má takový krouťák, že v pohodě zvládne zrychlování do kopce, předjíždění a tak dále, co potřebujete. Rozměry pneumatik tady na tomto stroji jsou archaické, vzadu je 130. Můj kamarád Franta si vždycky z toho dělal srandu, že se to dělá ze stejné směsi, jako se vyrábí puchy na hokej. Ale dají se koupit i směsi, které jsou měkčí, takové sportovnější. Dá se s tím klopit do zatáček, samozřejmě ne jak na nějaké moderní
na nějakém moderním supersportu, ale i tak ta guma je schopná lecos vydržet a lecos přežít. Úplně to není asi na koleno, na téhle motorce. Já bych ho stejně to koleno neuměl. Tak, pojedeme po takové horší cestě, ať nemusíme jezdit tak rychle. Tak, co se týká komfortu. Je to ještě taková stará generace těch motorek. Není tady centrální tlumič, ale dva tlumiče po obou stranách, které jsou nastavitelné takovými těmi stupínky. A ta jízda je velice pohodlná. Jak vepředu a vzadu, je to takové kolíbání, je to velice takové příjemné. Krásně to tlumí nerovnosti, teďka jedu opravdu po velice špatné silnici a nemám absolutně žádný problém. Sedlo je velice dobře polstrované, já ho mám teda ještě nově přepolstrované a nový moly tam vevnitř, ale i to původní, je tam velká vrstva toho materiálu, takže je to pohodlné a ani po další trase vás toho nebolí prdel. Jízdní pozice je velice uvolněná. Řídítka, jak se podíváte, jsou dělená a dají se naklápět ve smyslu toho úhlu a můžete si je tedy přizpůsobit, jak potřebujete. Já jsem takový ten typ řidiče, který, ať jsou ty řídítka jakkoliv široká, nakloněná, cokoliv, tak já to vždycky držím na konci, nevím proč to tak, mám to tak raději. Vyhovuje mi to. Nemusím být ani nějak extra ohlý, ty řídítka mám akorát, nebo ta vzdálenost je mi taková příjemná, mám je akorát. Zas takový ten trojúhelník, kyčel, a další klouby, ramena, kotníky, tak nic mě nikde nebolí, jo? Třeba na FJčku, což je takový jako možná pseudo nástupce toho XJčka, nebo vyrábělo se to souběžně, tak tam je to daleko horší a myslím si, že to je tím, že tady to XJčko má takovou starou koncepci toho rámu, kdy ty trubky na tom rámu vedou vlastně i nad motorem, tak vy vlastně sedíte hodně jako na motorce. Není to, že byste byli součástí té motorky, ale sedíte tak hodně je to tak jako občas jak na koze, ale i tak je to pořád příjemný. Rozdíl v posezech mezi 9, 6 a 750 není v podstatě žádný. Oni ty rámy jsou, si myslím, úplně totožné, všechno je totožné, polokapoty, řídítka, sedla, jsou tam jenom opravdu minimální rozdíly, takže ten posez je na všech tady těch motorkách stejný. Motor má dostatečný výkon k tomu, aby motorka mohla být používána jako daily bike. Jak jsme si řekli, má to nějakých necelých 100 koní a to si myslím, že je dostatečný pro běžný nějaký provoz i pro cestování ve vyšších rychlostech, třeba někde v Německu. Opravdu byste museli jet s nějakou skupinou nějakých opravdu náročných jezdců, abyste jim třeba nemohli nějak dojet, jo, nebo nějak ujet. I s nějakým supersportem, když někde pojedete, on vám někde podjede, tak stejně za minutu ho někde doženete na benzínce, na závorách nebo kdekoliv. Takže dá se s touhle motorkou jezdit i svižně a ta 5 zrovna třeba, tak ta pobere rychlosti od 50 do 200 plus. Jo, je ten motor tak pružnej, že to zvládne. Co je trošku horší, ale furt lepší než na 650 a i tím, že ta motorka je těžší, tak to jsou brzdy. Tady ta motorka už je vybavená na všech kotoučích dvoupístkovými třmeny, které mají teda výrazně lepší brzdný účinek, ale i tak ve srovnání s těmi moderními brzdami to se možná ani srovnávat nedá.
anebo i s nějakými třeba historičtějšími čtyřpístky, tak ty brzdy jsou takové slabší a i když třeba máte nové destičky, jo, všechno je dobře seřízené, tak je potřeba na tu brzdu opravdu jako hodně ji zmáčknout, ať se ten brzdný účinek dostaví, když jste v nějaké krizové situaci, tak je potřeba využít fakt i třeba tu zadní brzdu, aby jste si trošku pomohli. Tak, tady zase trošku zpomalíme. Co je nevýhoda motorky, tím, že to je vzduchem a olejem chlazené, tak jde opravdu velké teplo od motoru, hlavně kdy někde ve městě, když popoužijete v kolonách. Potom, když hodně jezdíte ve městě, tak je důležité zrovna u takových třeba extrémních teplých dnů hlídat si olej, kvalitu oleje, aby nedošlo někde k nějakému přidírání, nebo jak to říct. Tady ta motorka má zase takový specifický zvuk, myslím si, že to nemá žádné jiné XJčko. A pořád si myslím, že nejlepší zvuk má 600... Čekáme, co tady vymyslí. Pořád nejlepší zvuk má ta 650. A tady tahle má zase takovej, když se to dostane do určitých otáček, tak je tam takovej zvláštní, není to žádný jako pazvuk, ale já si říkám, že to je asi to YICS, ten Ignition Cooling System, který to tak vypadá, jak kdyby to, nebo působí to takovým dojmem, jak kdyby ta motorka si tahla všechen takový vzduch z okolí, jako kdyby tam bylo nějaké velikánské turbo tím zvukem, ale není to tak. Takže je to zase takový specifický zvuk. Já doufám, že to bude trošičku slyšet tady na tom externím mikrofonu. Na motorce je spojka, která je normálně lanková, dá se to pěkně nastavit. Nejsou s tím víceméně žádný problémy. Motorku určitě bych doporučil, kdo má rád takovou klasiku. Ve své době to bylo konkurencí Hond CB, které si myslím, že vypadají možná trošičku líp, že ta Yamaha nemá třeba tolik takových pěkných detailů a myslím si, že je i míň trošičku ceněná než ty CBčka, ale je to dostupný stroj finančně, vypadá pěkně. Vždycky, když někde jedu, tak hodně lidí se ohlídne, nebo zastaví se nějaký pán, bývalý majitel, který to kdysi měl, když se to sem začalo tahat po revoluci. Takže dělá to radost, jede to pěkně, jo, opravdu tomu trošku dáte a škoda, že nejde vidět ta rafička, jo. Není problém se velice rychle dostat do problémů a případně přijít o řidičské oprávnění, jo. I přesto, že ta motorka má 40 let, tak furt je rychlá, jo, skvělá, je obratná, má takový užší zase profil. Jo, když se podíváte, třeba dneska jsem na parkovišti stál vedle nějakého CF Mota a ta motorka, ta nová, už pak působí opravdu jako takovým velkým dojmem. Jo? Tady tohle má takovou štíhlou siluetu, takže ta motorka vleze se takřka všude. A i přes tu svoji váhu, kterou má nějakých 200, nevím, kdyby 230 kg plus jezdec, tak jakmile se rozjedete, tak se to hnedka ztratí. Tak zkusím ještě natočit ten zvuk. Zrcátko se nám povolilo. Takže to bude tak z projížďky všechno. Neměli jsme tady žádný úsek s nějakými zatáčkami, ale i v těch zatáčkách se dá pěkně povozit, když člověk má takové spíš turistické tempo, takže jsem skoro doma, tím bych se s váma rozloučil tady z projížďky a ještě v další části videa si ukážeme konkrétně, jak motorka vypadá, její technické vlastnosti a takovou ukázku. Ahoj, vítejte u posledního dílu našeho videa o XJ900. Začneme takovým pohledem kolem dokola, abyste se mohli podívat, jak ta motorka je opravdu pěkná. Graficky je moc pěkně vyvedená, je tady spousta chromu, tak jak to kdysi
u starých motorek bývalo. Podívejte se třeba na takový pěkný detail, jak je krásně logo nebo Yamaha napsané na zadním světle. To už dneska opravdu není zvykem. To je taková moc povedená barevná kombinace, si myslím, jedna taková z těch hezčích. Tak, teďka se pojďme podívat na přístrojové vybavení. Takže máme tady 3 budíky, jeden nám ukazuje rychlost, otáčky a pak je tady taková nadstandardní výbava, což je palivoměr a digitální hodiny. Jinak vidíte tady snímač oleje, pak pro dálková světla a neutrál plus nastavení těch hodin. Ještě zobrazení blinkerů. Jak už jsme si říkali, tak řídítka jsou dělená, když se tady tady je takový imbus, který se odšroubuje a pak jsou tady, jde to tady vidět, takové zuby, na těch zubech si to můžete napolohovat tak, jak budete potřebovat. Sytič u této motorky je vyvedený tady na levém řídítku, což já si myslím, že to je taková horší kombinace nebo horší provedení, než bylo třeba u té 650. Taky pravý ovladač je typický pro Yamahu tady z těchto let. Je tady už takové potom modernější otvírání nádrže, samozřejmě na klíček, ale už je to pak takové to šroubovací, není to jak na 650, že si to pěkně odklopíte. Jinak motorka otáčkoměrec je chovaný do 12 000, takový rapidní nárůst výkonu potom je od 6 000 někdy do těch 9,5, kde potom už narazíte na konec těch otáček a už to pak dál moc nejede, už je tam omezovač. Všimněte si třeba takových pěkných gumových krytek, které brání jak na spojce, tak potom na brzdě, tak brání pro vnikání vlhkosti. Jo, ten tak pro ukázku. Ukážeme si zase sedlo, se potom otevírá jinak než u 650. Já tady udělám takový prostřih a ukážeme si, jak se to oddělává, co je pod sedlem a na druhé straně. Tak jako mávnutím kouzelného proutku jsme si oddělali sedlo, které už není žádným pátem přidělané, ale je vyndávací. Kde vidíme prostor pod sedlem, je tady nějaká elektronika, pojistky, relé a potom tady to tyristolové zapalování. Já tady třeba mám ještě vyvedené konektor pro nabíjení, abych nemusel chodit k baterii. Pak je tady takový prostor pro nějaký třeba nářadíčko, ale nějaký třeba náhradní díl, lékárničku. Ve srovnání s moderními motorkami si myslím, že ten prostor je relativně velkorysý, možná by se sem vešly i nějaké plavky. Je tady vlastně to madlo, o kterém jsme si říkali v historii, které je provedené tak, že se můžete držet, nebo ten spoluzec se může držet po celém obvodu. Motorka nadstandardně je vybavena teda tím chromovým nosičem, to už jsme si taky říkali. Já tady pak mám nějakou plotnu na kufry Givi. Co se týká blinkerů, tak ty působí chromovaně, ale už jsou plastové. O tlumičích už jsme si taky něco říkali. Dají se seřizovat pomocí tady takových těch můstků. A co je tady, bohužel mám teda tady prasklou gumu, tu budu muset vyměnit, ale je tady taková šikovná feature a to je, já to mám teda narvaný vším, co je potřeba. A je to takový kastlík, kde máte nářadí, které potřebujete, svíčkač, kleště, nějaký základní věci. Tam potom dám. Tak, jak už jsme si taky říkali v předešlém videu, tak už jsme tady na zadku, tak se podíváme. A povšimněte si takový zajímavý detail. Je tady dělený zadní kotouč. A typicky tady ty zadní dělené poznáte tak, že tady je taková hliníkové logo nalepené Yamaha. Co jsem vybádal za ty roky, tak je to právě jenom u tady těch dělených kotoučů. Pokud ty kotouče nejsou dělené, tak tady ten štítek tady není. Jsou to teda už dvoupístkové třmeny.
Pak od tady těch dělených kotoučů se opustilo, protože oni se často kroutili a nemělo to ten požadovaný výkon. Co se týká předku, když se podíváme, jsou tady dva kotouče na každé straně, opět dvoupístkové třpeny a všimněte si, protože on už není dělený, tak to logo už tady není. A je to takhle u všech motorek. Třeba 750 tam má dělené kotouče i vepředu a ten štítek tam má. Takže nejsou úplně plné jako 650, jsou tady nějaké otvory na odvětrávání. Motorka je vybavena 4 karburátory Mikuni a o tom systému od Yamahy YICS, to už jsme si taky říkali. Je tady takový, nevím, jak se to říká česky, takový klín pod motorem, zase pěkně vyvedené chromované svody a olejový chladič, který už je zase větší než u té 650. Celkově v motoru je 2,5 litru oleje, já dávám Motul 5100, takovou polosyntetiku. Je tady teda cestovní plexi. Motorka má po vzoru, vlastně byla to jeden z prvních tady těch modelů, když bylo tady to hranaté světlo, potom se objevuje i u dalších různých modelů. Tak, ještě jednou takový nějaký celkový pohled. Motorka, nebo respektive motor je vybavený 5 převodovými stupni, které jsou na zadní kolo zase opět přenášený kardanem, tím je zaručena bezúdržbovost. Tady ten kardan vlastně, jak Yamaha použila už tady od toho 83., tak potom podle mě úplně ten samý ještě můžete vidět u modelu Diversion, které se vyráběly, až já teda nevím teďka úplně přesně dokdy. Starter, alternátor, ke všemu je pěkný přístup. Moc pěkná a spolehlivá motorka. Na českém internetu, na českých bazarech se vyskytují v cenách od 50 000 za model s historickou testací. Potom to klesá níž ty ceny, opravdu povedené kousky takové v té černo-fialové kombinaci se dají koupit okolo 40-35 tisíc a za šrot z Německa, který potřebuje nějakou péči s německými doklady, tak to můžete sehnat už za nějakých 18 tisíc. Takže pokud někdo má nějaký ještě sen, když byl malý z 90, chtěl by tuhle motorku, tak já si myslím, že finančně je to velice dobře dostupné. A o zbytku jsme si pověděli, já tady tuhle motorku můžu jenom doporučit. Zrovna tady tahle je motorka, na které jezdím nejčastěji a je to super kousek. Tady u tohoto se rozloučíme, děkuji vám, pokud jste to zhlédli až doteď. Já ta videa dělám trochu delší, protože se snažím opravdu všechno zachytit, aby tam bylo a abyste se o tom dozvěděli co nejvíc. Takže děkuji za přízeň a uvidíme se zanedlouho u dalšího videa. Tak pěkný den.